kdy naplňuje se dávná zvěst. Kdy Jiřík si za manželku touží vzít Veronku, svou milovanou ženu a jejich zaslíbený dětí maminku. I Veronka září štěstím, že rozpoznala toho muže pravého, kterého už před svým zrozením vložila do srdce svého. Krásný pohled tu na vás je. Vidět, jak se muž a žena miluje. Na tomto základě se rodina tvoří. Pak úcta, pokora a vděk se v souznění citů tvoří.